po druhé v krátké době skalp Zuzany Hejnové a doběhla na pátém místě v čase 40-40, tak jak to budete hodnotit? No tak myslím si, že poběžím lépe, ale taky tak ten čas není špatný. Druhý skalp Zuzany Hejnové v krátké době, čekala jste to? Jste za to ráda? Jsem za to ráda, doufala jsem, že ji znova porazím. Vy jste letos šla hodně disciplín, mimo jiné třeba také dálku, tak která z těch disciplín je ta vaše? No, zatím jsem se teda našla zase zpátky na 200. Ta dálka byla takový zpestřeně, jsem si ji po dlouhý době chtěla skočit a bylo to daleko. Čím to, že jste letos vyzkoušela tolik disciplín, je to i tím, že je to letos takový mrtvý rok? Je to tím, ta sezona je taková plonková, tak jsem si to chtěla vyzkoušet hodně. Děkuju moc a gratuluju. Taky děkuju.